nejsem jako na to pyšný, ale myslím, že... Je to malý, ďalekopisný a telegrafický kód, ktorý možno vyjadriť niekoľko riadkovú správu so pár číslami. Používame ho vo vzťahu k našim obchodným oddeleniam a zastupiteľským úradom v zahraničí. Zkouška techniky, tady to je dobrý, ne? Takže zdarec, sranec. Vítám vás v pořadí už po 9. ásku. Momentálně se nacházím v malé malebné vesničce Mamiňa. Chtěl bych vás pochválit, že konečně jste si přestali dělat z mýho projektu prdel a dali jste taky nějaké normální otázky. Dneska je toho celkem dost, takže uvidíme, jak to bude dlouhý, asi to bude trošku delší, takže si otevřete pivko jako já. Já mám ten problém, že mám pivko ve formě ledu, ale uvidíme, jestli se dá pít. Nějaká tekutina tam je. Takže dnešním sponzorem je pivo značky Baltika, což je chilské pivo, ale zajímalo by mě, napište mi do komentářů, kdo z vás měl tu čest okoštovat ruské pivo Baltika. Mě chutná. Osobně. Dobrý, je to ledový, ale dá se to. Takže jo, nebudeme to zdržovat. A jdeme na ty otázky. Čekejte jenom chviličku. Takže první otázku tady máme od pana Jana Smolky. Co nějaké tvé cestovatelské začátky? První stopy, první procestované země, co tě inspirovalo k cestování? Tak tahle otázka se mi líbila, protože mě to donutilo trošku zazpomínat v mý hlavě a v podstatě jsem si vzpomněl dost věcí, o kterých jsem vlastně ani už nevěděl. Takže to nějak shrneme. Moje cestovatelské začátky, tak nejvíc, komu bych asi měl poděkovat, nebo komu děkuju, tak jsou moji rodiče. Protože ty už mě odmala tahali po všelijakých hradech, v kopcích a po Evropě. Dřív jsem to nedokázal úplně ocenit a pěkně mě to cestování po hradech sralo. Pořád k tomu mám takovou averzi, ale určitě mi dali tenhle základ. I zároveň fyzický základ, protože jsme prostě chodili, jezdili na kolech a takovýhle věci. Potom táta mě vzal vlastně, když jsem byl na střední, do Kyrgyzstánu a do Afriky, což mi taky dalo asi nějaký základ. A tak no. Takže vám děkuju, rodiče. Další věc, která mi v tomhle jakože cestování pomohla, tak byl scout organizace, kam jsem začal chodit, myslím, že v 11 nebo ve 12 letech, nejsem si jistý. Byl jsem každopádně na prvním táboře nejmladší ze všech, byl jsem jediný vlče tam. To si pamatuju, že jsem jediný dělal vlčácký sklip. To zase bylo díky bratrovi, protože ten už tam chodil, takže mě tam nějak takhle dostal. No a tam vlastně od těch 12 už jsem začínal chrápat venku a učit se takovým základním dovednostem. Orientace v přírodě a tak no. A to mi dalo celkem dost, no tam jsem se naučil hlavně díky tomu, že bratr nás ved, protože jinak skauti, co si budem povídat, do z nich jsou pěkný buzíci. Ale bratr se s tím nesral, prostě byl takový občas trošku kontroverzní výchovný metody, když třeba mu někdo jedl marmeládu, tak ho kopnul do hlavy, nebo občas někomu zlomil ruku, ale právě tohle to vás zvocelí. A když jsme chodili, tak jsme prostě chodili na doraz. Chodili jsme v noci, dělali jsme přepady. Tohle taky vás dost cvičí, když se naučíte prostě ležet někde v kopřivách, nesmíte se ani hnout. Takovýhle věci jsme dělali. V tu dobu jsme taky mě bavilo vybírat skládky a rabovat prostě takzvaný urbex. Občas jsem si něco jako uloup, ale to jenom občas a záleží taky jak kde. Ale to je dobrý, to jsem se naučil prostě schovávat před fízlama, utíkat před nima a takovýhle základní věci. Což je určitě taky dost podstatný.
A co jsem si vzpomněl, tak ještě indiánský tábor naděje. To je jakoby pod záštitou scoutů, ale nemusí to být scout, abyste tam mohli jít. A to mi dalo kurva dost. A to se jedná o tábor, který je, myslím, že vždycky to je někde jinde, ale my jsme byli v Jizerských horách. A spočívalo to v tom, že jsme žili prostě, dejme tomu, velmi střídně. A naučili jsme se spousty zajímavých věcí. Každý ráno jsme museli skočit do řeky, rozcvička. Oheň jsme rozdělávali vždycky bez syrek, nikdy jsme nepoužívali syrky. Například součástí toho byl pochod bez jídla, třídenní jizerskýma horama, kdy jsme na konci dostali živýho králíka a měli jsme fazole, ale ty fazole jsme vařili v petlahvi a toho králíka jsme nedopekli. Ještě teď si pamatuju, jak tam Fíďa blil. A tak no, nebo jsme tam běželi se sudem, s barelem do půlky vody nebo plným vody do kopce, aby jsme zalili suchý strom. A brutální běhy, horolezení. Tam si pamatuju, že jenom já s Omerem, s kámošem, z celého toho tábora tam bylo asi 30 lidí, jenom my dva jsme vylezli na skálu, takže jsme byli jakože dobrý. A už v tu dobu, ráno tam všichni to byly takový, hodně si to byly jaký ty skautíci, takový ty slušňáci, a my tam ráno jsme šli s lahváčem a oni úplně, co to je za kretény. Takže tak, dobrý, nebudu to prodlužovat, ale doporučuji, koukal jsem na internet, normálně to furt je, ale musím vám vejít mezi 16 až 21 lety, takže pokud máte třeba dítě svoje, nebo jste tady v tom rozmezí věkovým, tak vám to 100% doporučuju. Je to určitě úžasná zkušenost. No potom jsem vlastně v rámci roveckých táborů přecházel, tak třikrát jsme přecházeli Rumunsko, tam byli se mnou i poprvé rodiče, tam bylo 14, se přecházeli rumunský hory, Fagaráš, nevím, jak se to všechno jmenuje. Pak jsme dávali přechod východního Slovenska, to byl hodný, hodně velký hardcore po hranicích. A tak no. A teď další věc, takže to je scout. Další věc, Evropská unie. Díky Evropské unii jsem se podíval ve třeťáku do Ruska, kde prostě paní učitelka řekla, hele, chce někdo do Ruska? Já jsem řekl, já chci. A ona řekla, ale ty jsi hrozný kokot, tebe nemůžeme vzít. A já říkám, ale já hrozně chci. A nakonec mě vzali, takže jsem byl na takovým výměnným pobyt, nebo výměnným takový pobyt, kde byli Ukrajinci, Němci a Rusáci a my. Byl jsem na úpatí Uralu, chvíli v Moskvě, v Permu jsem byl taky a bylo to zajímavé. Potom jsem dvakrát byl na Erasmu, jednou ve Slovinsku a jednou v Turecku. No a v Turecku, jelikož tady padl první stopy. Můj první stop, na který si vzpomínám, tak to bylo na skautu, když nám bylo tak 13, 14, nevím. Jsme stopovali ze Stvolínek do blíže Vedel. A můj vedoucí, Mroš, zdravím, stopoval se sekerou. Ale my jsme stopli před ním auto, takže nás odvezl Emil s kámošem, s Fimbou, kde nás odvezli do blížáku a potom jenom jsme dostali informace, že on dostal pokutu, že takhle máchnul sekerou na nějaký auto, oni na něj zavolali benga. To je první. Druhý, co si pamatuju, tak když jsem jel z festiáku z Roudnice, nebo to byl koncert Divokýho Byla, tak ráno jsme stopli auto s kámošem, to si pamatuju. No ale potom jakoby nějak seriózně jsem začal v Turecku, kde jsme prostupovali, já nevím, jestli 5000 km, hodně, prostě hodně. No potom mě to tak nadchlo, začalo mi to bavit, takže jsme se přihlásili na mistrovství republiky v autostopu. To jsme vyhráli, vyhráli jsme letenky do New Yorku, dobrý. To je jinak dobrý závod, ten doporučuju. I když jsme měli třeba s tím organizátorem nějaký neschody, tak to chápu, se mnou má každý neschody, ale určitě tenhle závod vám doporučuji vyzkoušet a je to dobrý. Pak jsem byl na závodě Low Cost Race, tam jsme projeli asi 10 000 km. To není dobrý závod, to není vůbec závod a Miky je pěkný zmrt. Je to prostě kokot. To nebudeme jeho rozebírat. Takže takhle jsem se dostal ke stopování, potom jsem byl na Balkáně párkrát stopovat a v Karibiku jsem objel, to se můžete podívat, kdo mě třeba začíná sledovat, tak na Čurák z Karibiku, to je takový čtyřdílná série, kdy jsem vlastně objel celý ostrov St. Lucia, utratil jsem asi 5000 korun. A bylo to super, spal jsem s místníma čokoládovýma lidma a fakt to bylo zajímavý. No a teď vlastně jsem si dal stop tady a tady si to úplně mega užívám, prostě se mi líbí ty velké zelenosti, líbí se mi ta kamionářská kultura a líbí se mi i tady ta země. Aj Peru, aj Chile, takže takhle jsem se k tomu dostal, no. Takže takhle jsem se k tomu dostal, že jsem teď tady. A uvidíme, co dál. A co mě inspirovalo? No tak asi mě inspirovali původně ty rodiče. To fakt vám říkám, jestli máte děti, tak to je jedno, jestli cestování, ale prostě se jim nějak věnujte. Jo?
Podívejte na mě, jak jsem to odpovědný. Jdeme dál. Mám jednu otázku. Pamatuješ, když jsme chrápali v Itálii na pláži a něco po nás celou noc lezlo a kousalo? Měl jsi pak ještě někdy potom někde? Hele, to si nepamatuju. Já si popravdě ani nepamatuju, že jsme spali spolu někdy na pláži, jestli si to nepleteš trošku. Ale možná, že jo. Ale každopádně tady k tomu se váže hodně zajímavý příběh. Byli jsme, já teď možná budu kecat, už je to dlouho. Nevím, jestli jsme projeli 3 státy bez spánku nebo jenom 2. Každopádně vím, že v Portugalsku jsme si koupili asi 36 prostě velký karton piv. O tam tu jsme přijeli do Kordoby. A já nevím, jestli jsme v té Kordobě spali nebo ne, jestli jsme jeli všechno na... To si nejsem jistý. Každopádně pointa je taková, že jsme potom jeli přes Madrid do Barcelony. Celkem slušně jsme se takzvaně najebali. Vypili jsme všechny skoro ty pivka. A těsně před, nebo nějak, když jsme přijížděli do Barcelony, tak jsme si aplikovali obrázek s Indiánem. A potom jsme šli před tu galerii tam, v Barceloně. A tam jsme byli celou noc zhůru. Bavili jsme se tam s místníma homelessákama z Indie. A celkem to jelo, ty Indiáni. Takže jsme vůbec nespali. A ještě jsme chlastali tatranský čaj k tomu. Tatranský čaj jsem ještě měl. A já jsem ráno dostal takovou haldu, že prostě chci pryč z Barcelony. Říkám, kurva, musím pryč z Barcelony. A kámo říká, tak já jdu s tebou, byli jsme 3. A další kámo říkal, já zůstanu tady, já tady chci jít na pláž a tak. Já říkám, pohoda, sejdeme se v Marseille za 2 dny, v tolik a v tolik hodin, na nádraží. Takhle jsme si to řekli, asi 10krát jsme to zopakovali, sejdeme se tam, tam, tam. Dobrý, nějak jsme se snažili dopravit na nádraží, ale tam my jsme jeli prostě interiely, kde musíte kupovat místenky. Takže jsem nějak nám prostě ujel vlak a nakonec se nám furt jsme tak nějak chlastali, protože já nevím, určitě to znáte někdo, že když už takhle to tělo nemá žádný energii, tak jediný, jaký můžete udržet v chodu, tak je prostě další chlast a další chlast. Takže jsme chlastali a nakonec jsme sehnali lístek na 5 hodin. I když jsem chtěl jít asi v 10 dopoledne, tak jsme jeli v 5 odpoledne. No a když už jdu na ten vlak, tak říkám, otáčím se, kde je ten kámoš, který píše tenhle dotaz, otočím se, nikde. Pak najednou běhám jako kokot, hledám ho, našel jsem ho, jak stojí frontu na lístky na MHD, říkám mu, vole, proč stojíš lístky na MHD? Tak jsem šel s ním, otočím se a on nikde, tak říkám, seru na něj. No, a potom jsme se sešli, on nevím, nějakým způsobem prostě přišel o telefon nebo něco takového. No já jsem taky neměl hlavně telefon, protože jsem ho utopil v Portugalsku, když jsem šel srát. Jo, přesně tohle se stalo. Tím pádem s tím druhým kámošem jsem se pak sešel za 2 dny v Marseille, kam jsem dojel úplně to a všichni na mě najednou mluvili francouzsky, říkám, co to kurva je. No a pak jsme se nějak domluvili, sešli jsme se v Itálii, jeli jsme dnešním vlakem snad do Říma a pak z Říma do Milána. V Miláně jsme spali ve křoví a když začalo pršet, tak jsme se šli schovat před kebab, to si taky pamatuju a tam taková ženská holka nás zbudila, nebo zbudila, začala úplně, vypadněte, my říkáme, jo, my se zbalíme a jdeme a ona, do you speak English? A já říkám, yes, of course. A ona začala držet hubu, pak zjistila, že ona nemluví. No, a potom jsme možná spali, ještě než jsme jeli trajektem do Řecka, na jednom místě spolu, ale co já si kurva mám pamatovat, co mě po mně lezlo a kousalo, mě po mně lezlo a kousalo tolik věcí. Takže tak, to byl jen takový příběh. Mám ještě jednu, jak to dopadlo s těma botama. Ty se furt ptáš na to, zrovna dneska jsem si je vzal, podívej. Jsou naprosto super, ale já moc nepoužívám, protože v tom noha nedejchá a jelikož furt stopuju a moc nechodím, tak je nepoužívám, ale jinak jsem s nima šel pár hor a když jdu takhle trekking, tak je beru a maximální spokojenost zatím, fakt. Nemám s nima jediný problém, ale chci si teď koupit sandále, prostě tady ty barefoot, protože to je na stop a na chození po městě a po všem lepší. Takže uvidíme. Vítek, si libertarián nebo asi k tomu máš blízko, ne? Ale musel jsem si přečíst, co to je. Ale mám k tomu blízko, jsem zjistil. Jedna holka mi třeba řekla, ty seš anarchista. Já říkám, o tom nevím, ona nevíš, ale seš. Pak mi zase lidi říkají, že jsem rasista nebo fašista. Takže mě takhle lidi různě nálepkujou a já osobně se nenálepkuju, ale jinak základní filozofie moje je taková, že se snažím co nejméně srát ostatním lidem do života a zároveň bych očekával to samý od nich. A kdyby to dělal tak každý, tak jsme na tom dobře, ne? Já si myslím, že velký problém hodně lidí je ten. Jinak co jsem ještě, jak jsem tam říkal v tom videu o tom, že neuznávám Che Guevaru, protože jakože vykonával svoje myšlenky nebo chtěl nějak docílit jejich
svých cílů pomocí násilí. Tak jsem si tak uvědomil, že třeba násilí na lidech, kteří podporují komunisty, a furt říkají, že dřív to bylo dobrý, a takových lidí je dost i mladých, tak jako ty bych klidně věšel, takže asi ho chápu trošku. Začínají mě pěkně, jakože dost mě serou tady ty lidi, a je jich dost i mezi mladými, a nechápu to. Už jenom ten základní fakt, kurva, že jsi v zemi a nemůžeš ji opustit. A tohle někdo může obhajovat, vole. To prostě se nedá obhajovat. Takže tak, myslím si, že obecně problém tady těch lidí je, co říkáš, že za komunismu bylo dobře, tak uvidíte, že to jsou vždycky neschopní lidi, kteří se nedokážou sami o sebe postarat a nedokážou přijmout zodpovědnost za svůj život. A jsou rádi, že jim někdo dá domeček a práci, protože stejně nevědí, co by dělali ve volném čase. A to je, já znám fakt lidi, co mi upřímně řekli, že už se těší, že se těší do práce, že nevědí, co mají dělat o víkendu. Nebo když mají volno, že už je moc dlouhý to volno a takhle. Protože dost lidí se bojí prostě, nebo bojí, nechce převzít zodpovědnost za svůj život. Tu zodpovědnost dá do rukou nějaký vlády, nějakého Babiše nebo podobného kokota. No a potom na ně sice celý život nadává a furt píše na internetu co a jak a že tohle a tohle a Kalousek. Přitom je můžeš úplně jebat. Mě prostě nezajímá. Jakože trošku mě to taky zajímá, čtu si o tom, ale nehodlám se v tom angažovat nějak víc, ale je to podle mě nesmysl. Bylo by to hezký udělat nějakou normální komunitu, společnost normálních lidí, jenže to je těžký. Bohužel, tím pádem, jelikož mám nějaký omezený čas na světě, tak nebudu se přece zabývat 10 let, vole, tím, že mi Kalousek ukradl boty a dalších 20, že mi Babiš pochcel hlavu, no. Mrdám ho prostě, mrdám tě Babiši, mrdám tě Zemane, dám si pivko. Takže tak, ale jsem něco jako libertarián asi. Možná. Matěj Lukáš, to bylo nějaký odvodňovací koryto, nebo co je to za škarpu? Přijde mi to docela velký na to, že tam prakticky neprší, ale i podle té vegetace tam něco sem tam teče. Hele, takovýhle koryt je tu hodně. A je to zajímavý, ale napadlo mě to, že když je období dešťů, tak prostě když je hodně vody, tak to tam tudy teče, ale období dešťů je zrovna teď, takže popravdě sám nevím. Jinak jsou tady místa, kde je podzemní voda, což je zrovna tady, kde teď jsem. Ale jinak tohle, když tak se musíme zeptat nějakého experta na nějakého vodohospodáře. Já nevím. To se ti přiznám. Martin Tomáš. Tak to si jiný šéf. No nic, ať se daří draku, jo? A uvítal bych video o technice, jak řešíš místní karty, operátor, internety a tady ty hovna do online světa. Díky a čau. Heleč. Můj největší technický vynález je tahle nabíječka. A to má 600 W. Mám 4 výstupy. A s tím pak mám změť kabelu, 3 powerbanky, jednu GoPro kameru, kterou to teď točím, jeden telefon, nějaký Huawei, nějaký takový levnější, ale jsem spokojen. No a teď jsem si koupil toho drona, toho vám představím až za chvíli. A co se týče simek, tak v Jižní Americe to funguje jednoduše. Prostě si koupíš simku, většinou musíš ukázat pas nebo něco a pak máš prostě, přeplatíš si různý data nebo tarify, no. Jako není v tom asi žádná věda, pochybuji, že to se to dá vyřešit nějak líp. Tady v Chile je brutálně rychlý internet a dobrý. Ve Venezuele to stálo úplně směšný prachy. Tam třeba je to, že člověk, že se musí zjistit, jaký operátory mají lepší pokrytí a jaký kde. Protože třeba jeden funguje v jedné části Venezuele úplně skvěle a jinde vůbec. A jiný naopak, takže je lepší mít třeba 3 ty karty. Tady mám jednu, který má jakoby dobrý pokrytí, no. Nic víc, ti k tomu neřeknu. Fakt s tou technikou jaký není to nijak žavý, mám prostě jednoho drona, kameru, telefon a powerbanky. A ještě mám počítač. Jedeš Couchsurfing? Kurva, takovýhle jméno to nemůžu přečíst. Couchsurfing? Občas jo, ale nemám to moc rád, přijde mi to takový komunistický. Určitě vám doporučuju, pokud tady v tom třeba začínáte nebo to neznáte, tak dobrá stránka je Trustroots. Mnohem líbí se mi, je taková víc komorní. A máte to tak, že tam máte mapu s bodama a tam vidíte, kdo kde bydlí. Ale moc lidí to nepoužívá. V Evropě docela jsem viděl, že jo. A Couchsurfing, já to občas jsem to použil a potkal jsem třeba ve Venezuele, jsem díky tomu vlastně přežil a setkal se spousty lidma. A teď tady u toho týpka, jak jsem bydlel, tak taky bylo přes Couchsurfing a tak a mě. A teď na mě jeden týpek z Couchsurfingu, který on byl jakože přesto na mě šahal, byl to buzerant. Ale celkově tam jsou prostě lidi, co mají přesné podmínky. Musíš chodit nahatej, ráno mi musíš strčit prst do zadku, jinak ti napíšu špatný hodnocení a takovýhle, no. Mně se hrozně moc krát podařilo, že jsem spal u někoho bez jakýchkoliv internetu a takovýhle věcí. Stalo se mi to ve 20 zemích třeba a vždycky to bylo to nejlepší, co se mi stalo. Ale jinak Couchsurfing občas používám a je to dobrý třeba jenom na
na kontakty, ne na to, že u někoho bydlíš, ale tak. No. Šišlavý Yorkshireský teriér, dobrá karimatka, jsi s ní spokojený? Jo, hele, je to moje první takhle karimatka samonafukovací, co mám. Jenom jednou mi ucházela, ale asi ventilem. Ale jinak je to super, teplní izolace vlastnosti úplně dobrý. Je malá, takže zatím jsem spokojený, no. Iveta Majerová, už se mi nechce žít, je tu někdo, kdo s tímhle stádiem prošel a dostal se z toho? No tak ty už tady nejsou, ne? To je otázka, ty vole. Počkej, to musím jít na druhou stranu. Mám pro tebe ask na příští měsíc. Mohl bys si shrnout, jak se celovečerně zachází s odpady, konkrétně s plasty v ostrovních státech, plus příklady spalování na plážích a tedy takovou osvětu v sarkastickém stylu. Takže řeknu ti, že všude na světě lidi jsou hrozný prasata, asi víc jak v Evropě i jak u nás. Dřív u nás bylo hodně skládek, co musím tak fakt za mládí, hrozně skládek a lidi byli asi větší prasata, celkově se to asi lepší i v Evropě, jakože i v České republice. Ale když člověk jede, to je jedno, jestli jdeš stopem v Turecku, v Ázii, v Africe, to je jedno, lidi prostě oni vyhazují všechno z oken. Já dopiju lahváče a on je úplně v pohodě týpek a říká, vyhoď to, a říkám, ne, nevyhodím to. A oni vůbec nepřemýšlejí, že to je něco špatného, a to jsou jen taky maličkosti, samozřejmě jsou mnohem horší věci. A v hodně zemích, tyjo, Haiti, tam to prostě pálili, hlavně městy na náměstí, hromady. Je to hnus a potom, když jsou hurikány, tak teprve to moře vyplaví a to se prvě vidět. Každopádně v sarkastickém stylu já moc víš, že toho mi moc nejde, ale řeknu ti takový můj vizi o tom, jak dopadne náš svět. Představ si, že svět je obří záchod. Ne obří záchod, svět je prostě záchod, záchodová mísa. Přijde tam Evropan, vykaká se, spláchne to malé množství vody jako ekologicky, aby toho nevypotřebovalo moc. Pěkně to utře si zadek papírem recyklačním, pěkně to pak všechno umyje biologickým prostředkem, zhasne, zavře dveře a jde pryč. Přijde Američan, zechčí celý ten hajzel, nechá rozsvíceno, odejde. Přijde tam Číňan, úplně brutálně to zesere celý, nespláchne to, neutře si ani prdel a jde pryč. Přijde tam Ind, úplně brutálně to tam zebleje, urve splachovadlo, no a pak přijde Evropan a pobleje se taky, protože tam bude hrozný smrad a chcípne, takže už to ani ten Evropan nenapraví. A takhle nějak to dopadne. Ale je dobrý, že se aspoň trošku snažíte, že jste v Evropě zakázali plastový brčka. Sice se teď musím učit šňupat kovovejma, ale... No, jo, a teď máme ještě nové otázky z... Já na to hned jdu. Jestli se teda do toho dostaneme. A jsme tam. Jak starý je čokoládový pondělí? Přivezeš jí dom? Hele, jestli chceš, tak já ti můžu domluvit, ona by potřebovala český pas a i manžela potřebuje. Je jí 37, je o 10 let starší než já a je to paní, kterou můžeš znát, nebo jestli neznáš, tak se podívej na loukosti paní. Je to prostě paní, no. 37 je. Když jsi nechal bosou nohy, to už jsem ti vysvětlil, komu si ukrad dron? A jsou nějaká pravidla pro lítání v Jižní Americe nebo to mrzkají. Hele, to je můj první dron v životě, nikdy jsem žádný jiný neukrad, takže nevím. Určitě jsou nějaké restrikce, ale tenhle na rozdíl od těch DJ, nebo jak se tomu říká, tam tím nemůžete lítat, kde jsou restrikce, tím nemůžete lítat všude, i když je to ilegální, tak prostě vzlítne, zatímco tam ten má omezení, že nevzlítne. Quad hračka to je. Jmenuje se to Parrot Anafi. Jak říkám, je to moje první zkušenost s dronem a je to úplně turbo hračka, super věc. Jediný, co má tohle nevýhodu, že nemá tu ochranu proti překážkám, takže ho brzo asi rozmrdám. Máš nějakou psychiatrickou diagnózu? Rainbow. Hele, oficiálně nemám, já jsem dřív chodil jednou psycholožce, když jsem měl jakoby problémy, dejme tomu, užíváním konopí, nebo moje maminka si to myslela, tak tam jsem chodil.
asi půl roku a to bylo taky povídání, já jsem vždycky přišel zvolený a říkal jsem si, co mi asi chce, jakože, jaký psychologický trik na mě chce teď použít. A tak no, jsi alkoholik, takže nemám a s psychiatričkou jsem mluvil jednou a to taky bylo, prostě mě přijdou ty psychiatři, jako nemám s nima zkušenost, ale s jednou jsem mluvil a to se mi prostě ptala, chceš se zabít, říkám nechci, ale je mi úplně na piču a ona, no prostě jsem viděl, že absolutně nic, jako dneska někdo vystuduje medicínu a potom tě bude léčit, já nemám k ním důvěru. Jsi alkoholik? Zatím nejsem. Myslím si, že k tomu možná budu mít někdy sklony, ale zatím jsem v pohodě. Těžko říct. Užíváš pravidelně drogy? Neužívám. Teď užívám docela pravidelně mate. To užívám to téměř každý den momentálně. A pivko, no. Taky piju prostě skoro denně. Ale to už dělám dlouho, takže asi užívám teda pravidelně drogy teda. Pardon. Ale co se týče ostatních drog, tak pravidelně neužívám nic. Když jsem byl mladší, tak jsem byl závislý na marihuaně a na tabáku. To jsou jediné věci, na kterých jsem v životě byl jakože fakt závislý. Samozřejmě se najdou lidi. No, na konopí nemůžeš být závislý, ani hovno. Normálně jsem hulil každý den, třeba ráno, večer, furt. A nějak sám jsem, samotného mě to přešlo a teď prostě si zahulím občas s kámošem nebo s někým, kdo mě pozve, ale vůbec mě to vůbec to nepotřebuju. A to samý s cigaretama. Občas si dám doutník. Cigaretu už jsem neměl hodně dlouho. Protože jak člověk prostě běhá a dělá takové věci, tak si uvědomí, jaký to je nesmysl, jaká je to pičovina. To fakt si dám radši jakoukoliv drogou jinou, abych si zuntoval tělo, než abych dával cigarety, které jsou úplně, úplně k hovnu. Myslíš, že to sledstvo dobře dopadne? Myslím, že určitě ne. Tohle byly dobré otázky, díky. Co máš za dron? Uletil jsi si někdy na nějaké droze? Jak jsi na tom s penězi po takovém propadu? Co máš nějaký pasivní příjem? Tak drona už jsem ukázal. Uletil jsi si někdy na nějaké droze? To nevím, co přesně znamená. Jestli to znamená, jako jestli jsem byl na tom závislý nebo něco takového, nebo jestli si myslíš jenom úlet. Dá se říct, že jsem si párkrát uletěl. Vyzkoušel jsem toho celkem relativně dost. Ale jak říkám, nikdy jsem chronicky neužíval nic jiného, krom tabáku a marihuany. A alkoholu. Ale alkohol, mně přijde, že to furt není tak chronicky, jak ta marihuana, to jsem fakt měl nutkání, nebo ten tabák. To fakt člověk má nutkání, že se to musí dát, i když mu to nechutná, když je to hnus. Já prostě si chlast furt užívám, pivo mám rád, chutná mi, takže nevidím důvod zatím přestávat. Někdo nám vstoupil do ásku. Hello! What's up? Yo hago uno video. Aquí, pero... Es listo. Co se jí tam, když jsi byl a když jsi byl na čtyroboroční večeří klasicky? Hele, jediný, co mě teď napadlo, tak bylo ve Venezuele. Tam mají tak zvaný ajakas. A já jsem tam byl na čtyrovečerní večeři. Jenže bohužel ta rodina byla chudá, nebo bohužel. Já bych to klidně zaplatil, ale to je jedno úplně. Každopádně jsme jedli normálně jenom takovej chleba s pár věcma, s ovocem. Takže, ale tradičně tam mají ajakas, což jsou taky plněný. Je to něco jako knedlík a je to plněný všelijakýma věcma, no. A jinak vlastně nevím. Jo, a ještě tady. Jak se na tom s penězi po takovém propadu BTC? Máš nějaký pasivní příjem? Pasivní příjem je moje pivko. Jsem na tom pořád, no, pořád bídně. Ale jinak pasivní příjem je určitě to nejlepší, co můžete pro sebe udělat. Udělat nějaký. A já bohužel mám, ale hrozně... mizernej momentálně, ale je to jedna z věcí, na který hodlám pracovat. Já jako žiju skromně, ale i to skromné žití samozřejmě potřebuje nějaký příjmy, no. A co mě napadlo, co bys, jestli jste šeradu, co můžeš udělat, já to teď ještě nehodlám dělat, ale můžeš si počít co nejvíc peněz, koupit za to bitcoin ty, protože teď jsou levný. Ty samozřejmě koupíte nějak jakože anonymně, to někam schovat a potom vyhlásit osobní bankrot, protože když vyhlásíš osobní a říct, že jsi to prohrál třeba v bednách nebo něco a když vyhlásíš osobní bankrot, tak stačí potom, když splatíš nějakých 20%, nebo já nevím, já se v tomhle nevyznám, to splatíš, no a těch zbytek prachy si vybereš v nějaký cizí zemi a koupíš si tam třeba ostrov nebo něco. To je taková rada, kdybyste nevěděli, kdybyste třeba jste chtěli prachy.
No dobrý, a tím už to asi končí, protože tady se pouští rádio, televize a další věci. Takže se mějte pěkně a zase se uvidíme u dalšího Asku. Doufám, že se vám to líbilo. Mluvil jsem asi docela rychle, ale něco jsem vám určitě sdělil. Takže se mějte, kamarádi, uvidíme se u dalšího videa. Tady už se to začíná hemžit všelijakým lidem. Tak jo, ještě k té otázce, ptal jsem se místního odborníka, jak je to s tou vodou, že tu jsou ty koryta a že tady od ledna do března nejvíc prší je období dešťů. Je to pravda, že tohle je období dešťů, ale já jsem mluvil s Francouzskou v Bolívii a tam mi říkala, že tam je zrovna teď období dešťů, takže nevím, ono už začíná, ale největší je teda toho, no, únor, březen, v těch korytech je voda. Takže tak. Takže jo, cestovatelé, zdravím vás od vánočního stromečku. Pokud vás video obohatilo a myslíte si, že by mohlo obohatit nějaký vaše kamarády nebo příbuzný nebo známý, tak budu rád, když ho budete šířit, i když budete taky šířit moji facebookovou stránku nebo nějak celkově můj projekt. Budu vděčný a uvidíme se zase za měsíc u dalšího Asku. Můžete pokládat své dotazy. Čeká nás spoustu zajímavých věcí, proto třeba by to někoho zajímalo. Čeká nás přechod do Arjen Gapu pěší, čeká nás návštěva. Piče, fouká mi do mýho vlogu. Čeká nás návštěva Velikonočních ostrovů a spoustu dalších věcí, na které se můžete těšit. Na Velikonočních ostrovech zrovna bude festival Rapa Nui, v tu dobu, když tam budu, takže si myslím, že to bude celkem zajímavý. Teďkon zatím mám ještě pořád tu helikoptéru, z čehož by mohly být fakt pěkný záběry. A začínám se trošku víc snažit, co se týče videoeditu, takže tak no, takže budu jedině rád za každou vaši podporu. Ať už ve formě sdílení, ve formě finanční podpory i čehokoliv jiného. A taky mi můžete napsat, že jsem kokot třeba. Chtěl jsem vám říct a znova vztah mezi skýnama a normálníma lidima, jo? Vole, tak já dvakrát vyholenou lebku, jo? Čerto vím, na to seru, nechci se jim vtírat, jo? Ale přijdu na zábavu skínu, vole, a přetáhne mě tam řetěze. Nechápu proč, protože mám, vole, vlasy delší než jeden rok. Za to, že jsem byl kdysi dřív skín, vole, za to mě přetáhne řetězem. A šéf skínu, nebo co to bylo za piču, sorry to slovo, jo? Tam mě řekne, vole, mě to jedno, vole, jo? Kdyby hoši potkal v lese někde, tak mu řežu hlavu, vole, mačetu. My nejsme totiž taky žádní blbečci, vole, my s dlouhýma vlasama. Co chcou? Válku, vole, skínu? Proti máničkám, nebo co chcou? Ty idioti.